Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme! Chcete se dozvědět víc ze zákulisí natáčení Krotitelů draků nebo D&D celkově? Mrkněte na náš nový pořad Backstage, který vysíláme na našem Twitch kanále. Povídáme si s vámi každé úterý od 19 hodin. Těšíme se na vás. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního druhého dílu Backstage, a což je takový podcast... pokecáníčko si s lidma o D&Dčko a tak dále. A já bych tady chtěl rovnou dneska se mnou přivítat Zuzku a Matěje, a neb samozřejmě naší Fofej a Lily Ann, vlastně naše. Tak co, jak se máme? Skvěle. Je to paráda, zprovoznil jsem komp, co už jsem ani nevěřil na poslední, takže dobré. No já už jsem tady na poslední chvíli tady vytvářel scénu, že bychom tady byli jenom se Zuzkou, už sám trošičku jsem z toho stresoval, ale všechno se to zvládlo, jak je to v pořádku. Můj stařičkej prostě počítač je opravdu stařeček, no, takže občas dělá takový, jako vlastně se dost divím, že jsme ještě zvládli ty dva díly odehrát bez nějakého zásadního průšvihu. Jako, že to nespadlo prostě uprostřed. No, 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 no. Matěj, ty nejsi jen herec, ale ty jsi ajťák docela dobrý, podle mě. já jsem, že to jsem vlastně vám i říkal, myslím, že ten první díl, když jsme měli streamovat Krotitele teďka jako na tom Twitchi, tak mě asi hodinu předtím, než jsme to zapli, tak normálně skleknul počítač. A jako počítač fungoval, ale monitory mi prostě ukazovaly, že nemám žádný signál. Tak to jsem řešil něco podobného, a to jsem byl taky docela slušně ve stresu, ale tak všechno se zvládlo, je to v pohodě. Můžeme na věc. No, my tady to, my jste viděli. Viděli jste povídání, co jsme měli tady s Matyášem s Aslacem minulý týden? Já ne. Já taky ne. Tak to vůbec nevadí, to je možná dobře, protože nevíte, co tady na vás bude mít přichystaný. No. Já bych začal asi tím, že vlastně, jestli to Zuzko vím, tak ty teďka, co hraješ vlastně s náma D&Dčko, tak to je podruhý, že jo? S tím, že poprvé, co bylo, tak to bylo vlastně ta vaše první kampaň. Ano. Ty Matěj, ty to máš, ty jsi hrával, že jo, v minulosti ještě Redačí doupě, ne? Nebo jak ty to máš? Jo, no, ale jako v hluboký minulosti. Jako, to znamená, to bylo kdy? Fakt, já nevím, na základce, takže a to spíš na nějakým prvním kolem, ty vole, mě mohlo být třeba 10, jako 20, to může být 15, 20 let. Tak, jako 15, 20 let zpátky třeba. Jo. A potom takovýhle comeback. Vlastně ty, celkově takhle, když má takhle ty nový postavy, Zuzko, pro tebe vlastně úplně nový, jako novýho hráče. To je taková otázka, kterou jsem vlastně měl na Laca, když to vlastně srovnáte s tím hraním, co jsme hráli, že jo, někde naživo, když jsme se viděli, mohli jsme si podávat věci a tak dále, teďka to srovnáte takhle s tím hraním za kamerou. Co o tom myslíte? Dá se to hrát? Nebo ztrácí tam nějaký to kouzlo pro vás, nebo co se o to, jak to vidíte? Jo, pro mě je to hrozně náročný teda. Já bych jako rozhodně hrála radši vlastně osobně a byla natáčená, protože z toho mám spíš pocit nějaké jako akce, než teda být solo. Ale jde to samozřejmě, je to asi o zvyku prostě. Jako věřím tomu, že D&D hráči prostě takhle hrajou běžně a že si v tom najdou něco, ale pro mě je to prostě zatím dost složitý. Hmm. Tohle bylo zároveň i setkání vlastně, jako fyzicky. Což to mám vždycky ráda, takže... Je to jako víc sociální ano. Taková akce. Takové jako divadlo trošku, no. Jako to je prostě, tak, no. To no. Je to pomzlo. Máš to pro mě, Matěj, jo? S tím souhlasím, určitě. Jako rozhodně na to živý hraní to jako nemá, ale má to zase svoje jako jiný pozitiva, jo. Zase je třeba potřeba uznat, že díky tomu, že prostě celý stream a Zoom nebo cokoliv, co člověk používá, funguje trošku třeba na té bázi, že se člověk musí víc poslouchat a vnímat, že dávat si ten prostor, protože skrz tyhle ty společné hovory se nemůžeš překřikovat, což zazdává nějaký jako plus tady k tomu, no, že člověk víc třeba čeká na to, než někdo druhý domluví, aby jsme si do toho neskákali. Ale
ale z principu si myslím, že fakt na to není. A já si to taky užívám nejvíc na život. Rozhodně. No tak ono je vlastně, že jo, vy celkově oba dva fungujete v tom divadelním prostředí, že jo, tak pro vás to je asi určitě jako bližší, no. No. Ale my dokážeme i tohle, jako to tak. Jsme profici. Žádný bečka. Ale jako je to pro nás náročný, že jo, nebo třeba jako my extrémně netechničtí typy, prostě pro nás jako takovýhle věci jsou, to je vždycky ještě druhý dobrodružství, jako. No. Chápu. Na druhou stranu zase si říkám, že jako když to člověk hraje naživo, tak potom se ti nemůžou stát takové jako věci, jak Zuzka v první epizodě, kdy ti tam chodí šaty v pozadí. Což je taková jako otázka možná na tělo, jak to teda přesně doopravdy s tím bylo. Protože my jsme tady o tom debatovali minule s Lacem, s Matyášem a nakonec si myslím, že jsme se doshodli, že to bylo špatně. Takhle, že to bylo tak jinak, než si nám vlastně řekla, že jo? Ty jsi říkala, že to vlastně bylo na schvál, ne? Jo, bylo. Bylo to na schvál, ale vždycky, jako doopravdy, ale vždycky mě to prostě úplně odbouchlo, protože já prostě tyto věci neumím dohrát. Protože já právě nejsem herečka, třeba jako Matěj, ten by to dal úplně podle mě dokonale, já nemám tuhle průpravu. No, jako, já chápu manžel správně, že a dělali jste si to jako z nás jako šoufky, ne. Jo, tady, nebo... Jo, já jsem si říkala, kdo si toho všimne, že jo. A nebo třeba dobře se to dá poznat pro příště, jo. Na tom, že já se odbouchnu podle mě úplně pravidelně, aha. Že to prostě nedám, to nezvládnu. No, já jsem právě nevěděl, že jo, protože počkej, kolikrát on tam prošel? Já jsem ho totiž... Nebo čtyři. Jo, já jsem se totiž všimnul až jednou potom s těma šatama. To bylo až možná na konci. Když si ty se úplně zbourala, to si pamatuju. No jasně. Protože to řekneš ideu a ona pak ta idea přijde stělesněná, že jo? A to je prostě vždycky silnější, než jenom ta představa. Chápu. Hele, skočíme zpátky od D&Dčka. Necháme tyhle ty jako technické věci stranou. A já mám pro vás takovou otázku. Vlastně my jsme na konci minulého dílu, kdo neviděl, tak určitě šup se podívat, je to na YouTube. Jsme skončili tím, že máme teďka nějaké jako rozhodnutí, kdy my tam máme, že tu jasnovidku, která neumím říct, sr, jak se jmenuje. Kira, se přezdívá Kira teďka v tom městě samozřejmě. S tím, že my jsme vlastně viděli, že některé ty postavy k tomu jako inklinovaly, že by chtěli jít tím směrem, že by třeba ten quest vzali. Ježiš, tady mám zásluhu, pardon. A potom některý zase a naopak. Jak to vidí vaše postavy? Já chci, aby se pořád něco dělo, že jo? To je prostě jako asi věc mého charakteru a doufám, že jí mé postavy, nebo respektive to jí dávám já, takže já bych to klidně vzala. A takový Romeo a Julie prostě někde v končině, proč ne? Mám s tím problém. Matěj, ty se tvářila trošku jinak, že... No, Lily se tvářila jinak, protože Lily si úplně není ještě jistá, co se vlastně jako děje. A vzhledem k tomu, že ona tam žije, že jo, v tom městě a myslím si, že trošku bude obezřetná na to, aby si neudělala nějaký zbytečný zle. Na druhou stranu, z hlediska její povahy, si myslím, že je dost možný, že do toho nakonec taky půjde, protože jí to bude zajímat, je to přesně nějaká taková jako výzva. A ona je takovej typ, jako, který prostě jako něco přinese moře, něco odnese moře, uvidíme. No. Krásný. Takový jako, jak jsem říkal, vítr ve vzduchu, to asi nebude ono. Ale rozumím ti, co chceš říct. Přesně tak. No, jako já třeba s Kronem, jako pro mě, jak už jste, že vlastně ta moje postava vám to i říkala, že ta moje babička, že je jasnovidka. A mě trošičku právě fascinuje ta ženská z toho důvodu, že Kron má něco jako podobného, ale ne na takovým jako vysok, jako, že by se mi to dělalo furt, jako asi jí. Tak pro mě to právě jako bylo docela zajímavý. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Jestli tam třeba nezabijem nakonec, nebo něco takový jídlo. To se taky může stát.
Ale každopádně úkol je to teda dost hustý, no. Hmm. Jako zatím ještě nemám moc představu, jak bychom to udělali. Já jsem teda přiznám, že jsem o tom ještě zatím nepřemýšlel tak, abych se třeba rozhodl, co příště, jako, za co budu lobovat jako postava, hmm. Ale už v tu chvíli, když jsme nad tím přemýšleli, jako každý asi si tak říkal, tyvo, jak tohle chceme provést, hmm. jako, jestli to vezmeme, tak to mě zatím teda opravdu moc nenapadá. No. Hmm. Určitě to bude teda výzva. To jo. Já vůbec nevím vlastně, moje postava vůbec neví, do čeho jde, s čím jde, jak jde, to je úplně jako nepolíbená. Hmm. Tak tam dáme jako docela, že vlastně ještě pro ty, co nevěděli, tak to možná trošku vyspoileru a říkám, koukněte se na YouTube a tam to uvidíte všechno. Tak my budeme muset vlastně přinést nějaký to mrtvý tělo, že pro tu šlechtičnu z toho rodu, což bude zajímavý, no. No otázka, co si na nás lacopy mysleli, jestli nás bude chtít na nás napáchat, že jsme někoho zabili a bude se tvářit, že jsme to byli my. Je to takový... Ale já si zase říkám, že laco nikdy jako nepřijde s něčím, co by bylo jako nemožný, rozumíš? Hmm. No jasně. A zároveň zatím vždycky, když laco přišel s něčím, co bylo fakt jako hustý a měl to být třeba opravdu zásadní quest, u kterého si nikdo nebyl jistý, jestli tam někdo třeba jako taky neumřem, tak jsme se s tím vždycky nějak jako záhadně popasovali, tak že to ve výsledku jako dopadlo vlastně až překvapivě rychle dobře. Hmm. Takže si říkám, že jako to dáme. Jo, určitě. Když jsme už jo, toho... Tohle na tom je zajímavý, no, na tom D&Dčku, že jsou vlastně předpřipravený ty dobrodružství takovým jako stylem, že já třeba takhle vůbec jako neumím uvažovat, takže to je pro mě jako, to je pro mě zajímavý na D&Dčku, takže na to já se těším. Hmm. Takže já klidně ten quest vemu už jenom kvůli tomu, že mi tohle přijde vlastně to zajímavé na těch dobrodružstvích. Že to vlastně vybereš jako takový příběh, který si pročítáš a k tomu ještě si to ovládáš. No, jasně. No, ty celkově hrála jsi vlastně vůbec někdy nějakou jako jinou hru, takovou třeba jako RPGčka, kdy jsi hrála na hrdiny nebo něco takového, nebo teď jsi úplně? Ne, ani na počítači, nikdy... že jo? Hmm. Já jsem takový hrdina, takže já se nemusím hrát, ale... Reálu. Když to švihnu, že jo? Chápu. Ne, nehrála, takže to nikdy nehrála. Já mám potom teďka tělo, takovou trochu otázku na tělo, na Matě. Ty jsi rozhodl, že budeš dát female charakter, nebo ženský charakter. Co tě k tomu vedlo a jak se ti to hraje? Hele, zatím se s tím zžívám, začnu odzadu teda ty otázky. Zatím se s tím jako dost zžívám, zkouším i třeba první díl jsem schválně trošku přeťáv třeba v některých věcech, abych, jak když člověk zkouší jako nový představení, tak vlastně si ošáváš tu novou roli, tak je vždycky dobrý spíš to jako přetáhnout, protože ubírat se dá vždycky a s nás, než naopak. Takže vlastně trošku jako jdu tímhle směrem, že se snažím trošku zjistit, jak ta postava funguje, co funguje dobře, co ne. Ale baví mě to. A vlastně přemýšlím, jak jsem na to poprvé přišel, že bych hrál ženskou. Ale asi proto, že vlastně už od fakt tý dávný minulosti, když jsem ještě hrával Dračí doupě a nebo když prostě jsem hrávali nějaký jako hry počítačový za tohohle toho typu přesně, vždycky říkal Baldur's Gate a podobně, tak vlastně jsem si říkal, že by mě to asi bavilo hrát za ženskou, zkusit si to jako takovou výzvu, ale jak jsem to jednou říkal i nějak v rámci našeho tady Krotitele draků chatu, vlastně si myslím, že jsem nikdy neměl dostatečně velký koule na to, abych hrál ženskou. No to je docela hardcore. Jako já jsem si zahrál ženskou jednou v nějakém mančotu, ale právě si říkám, že jako na další kampaní, když to budeš dát jako víc, že jo, tak už najednou musíš hodit ten hlas vždycky po každý, že jo, už je to, a to je jako docela obdivu, myslím si, že to je docela cool, myslím si, že to popravdě docela i daří, mě se to jako osobně strašně líbí. Já se přiznám, že bych to třeba v rámci prvního hraní, kdy vlastně Mikajlo, že jo, je první věc, kterou jsem fakt hrál takhle po letech, tak tam bych si to netroufl. Tam jsem si ani jako dlouho jsem řešil i vůbec, co budu jako za povolání, protože jsem potřeboval, abych to bylo něco, v čem si budu aspoň trošku jistý, nebo nebudu v tom úplně jako, že teď vlastně třeba už po nějaký době si fakt troufnu víc, že jsem si říkal, hele tyvo, ale takhle jako zlodějka, která by byla fakt přesně jako ženská, která se takhle bude vodit ty chlapy, tak mě to vlastně přišlo jako docela
jako výzva a dobrý nápad a že by mě to mohlo bavit a že už bych to vlastně mohl dneska třeba snad ustát a dát, takže uvidím. A vlastně to teda přiznám, že mě to začne strašně baví. A je to vidět, opravdu. Jako já si myslím, že celkově ono tady to, čím víc si to udělá podle mě člověk jako challenging, tak tím možná je to na druhou stranu jako zábavnější, že jo, právě. Takže je to cool. No, potom, když se teda vrátíme ještě trošku zase dál, posuneme. Vlastně, já nevím, jak jste to měli minule, když jste začínali tu kampaň. Ale teďka jsme vlastně hráli, že už dvě epizody. Neměli jsme žádný boj. Jak na to koukáte? Jakože je to v pohodě, nelíbí se vám to, chtěli byste víc boje, naopak užíváte, protože to se na druhou stranu je to něco jiného. Zrazu si... Já myslím, že ten boj přijde teď, takže já jsem v pohodě. Já jsem s tím prakticky jistá, že jo? Takže... By bylo, aby nebylo. Přesně. A on taky mohl být, že jo? Když jsme to trošku provokovali, tak už jako se mohlo něco stát. Jo, to takže on to je vždycky dobrý, jako asi prvně to trošku oťukat, co tam půjde. A pak, když už je nějaký úkol, takhle podle mě jsme to měli i při tom prvním hraní. Jako, že vlastně, že než jsme se posunuli k tomu, že se začalo nějak fajtovat, tak jsme trošku už o sobě něco věděli a nějak to jako už fungovalo vlastně ta skupina. Takže si myslím, že to je takový jako normální sociologický postup prostě skupiny. Mně se to jako líbil ten styl těch rébusů, že takových malejch, no, když jako to nebylo jako zahodit bombu, že no, ale rozumíme. Mně se třeba jako něco líbí, no. Na druhou stranu já třeba mám rád boje na té level jedničce, protože na té level jedničce člověk jako jak má málo životů, tak je to jako fakt hodně těsný někdy ty boje. Že jsme si to mohli trošičku udělat zajímavější. Ale tak na tom druhém levelu taky to je k té smrti blízko, teda popravdě. Aha, takže my půjdeme do druhého levelu, jo, to víme. Jo, už jsme, prosím tě, od příštího toho jsme na druhém levelu. Tak jo, tak to už budu bojovat furt, já taky mám těch životů, jako, bych teda nedala ani jeden. Jsou počty. No já si myslím to, že nevím, kolik jsem hodil, já mám docela dost životů snad. Tak když mám mega tragickou postavu, že mám plus jedna do konstituce, ale tak to se uvidí. No, tak ty jsi zase v obrne, ty nás vždycky všechny, ty jsi to schytával tam na začátku a ani jsi nemrk, tyma. No to jo, jenom, že to je problém ten, že jako moje postava má fakt, že konstituci plus jedna, jo, což nějaký jako barbar by prostě měl mít aspoň plus tři, nebo něco takovýhleho. No, potom že dexteritu mám, že tak jakoby armor class mám nějakých 13, což jako není až tak strašný, protože jsem ten barbar, který jakoby tankuje ty životy a pulí to všechno, že jo, ale... pokud budu házet blbě a životy, tak to bude zajímavý. Já hlavně jako celkově nám tu silou postavu, ale toto je zase zajímavější, že? Že nemůžu prostě chodit po světě a všechno mlátit. Takže ono, to taky asi má. A to jsi naházel takhle? Naházel. Jo. A na kosky dám štěstí. To si ještě nevšimli, jo? Já jsem povedal, to je nás víc. On to vždycky přebije Matyáš, víš? Přesně. To je extrém. Že? No, to je taky pravda. No. To má taky docela šílený. Ale a zatím se vždycky dožil, já to nechápu, takže prostě v tom bude nějaký háček. Jako už byl teda taky hodně oživovaný, jo, to je zase. No. Tak on vždycky hraje, že něco jako vzadu, ne? Většinou. Teďka poprvé myslím si, že... Ne, my jsme byli vepředu. Jo? On se nějak zásadně nevystavuje, ale tím, že vždycky jel přes nějaký jako schování se a sníka taky a tak, tak vlastně jako... Jo, to je fakt, no. Když byste se měli jako podívat na nějakou tu vaši, jako na tu poslední epizodu, co vás třeba bavilo jako nejvíc, nejméně? Naopak, co byste třeba zvelečili, kdybyste chtěli mít víc, když byste užíváte, naopak, byste měli něco kaknout. To je totiž taková otázka, kterou mi tam Laco připsal, jo. Takže si dejte bacha, co říkáte. A ty víš, jak to myslel, tu otázku? Jako co takhle, určitě si myslím, jako chtěl si pochválit. Za nás jako za hráče, jako co nás tam bavilo na tom díle, jo? Mě třeba překvapilo, že tam byla ta varianta pro diváky, hlasovací. Protože jsem nějak to nestíhal předtím vlastně řešit a připojil jsem se docela pozdě před začátkem hraní, takže jsem
jich asi společnou konverzaci, kde si to řešilo, tak to mě překvapilo a vlastně to bylo zajímavý. A v rámci toho dobrodružství... Já myslím, že to bylo tak docela dobře vyvážený, že tam vlastně v té druhé půlce byla akce nějaká zásadní a zajímavá, která to tak jako rozhejbala a předtím zas bylo jako docela dost příležitostí na nějakou jako interakci a na nějaký jako roleplay takovej, tak že vlastně asi v pohodě. Že tak jako nějak nepřišlo nic, že by tam nějak zásadně vyčnívalo, ať už nahoru nebo dolů. No, já mám vždycky rád, když je to akční, že jo. To je moje oblíbený, když se prostě pořád něco děje. To Laco moc dobře ví. Takže mě taky udělá radost samozřejmě bomba a taky jsem si schválně prostě šla spát někam jinam, aby se to nějak trošku jako rozbilo, že jo. Aby jsme nebyli... To byl dobrý tah, no, mimochodem, no. To mě bavilo. Takže... Tak já teda musím říct, že mě osobně strašně bavilo jakoby ta interakce s tím vinařem, že jo. Kdy člověk prostě... Mě to celkem jako baví, když vlastně PJ ukáže nějak trošičku víc pozadí toho světa, kdy my jsme se vlastně podívali k někomu domů, viděli jsme, jak tam nějak jako žije, že jo, jak oni mezi sebou mají jako interakce v tom městě a takovýhle věci. Já jsem takový víc na ty roleplayové blbosti, co mě vždycky, jako, mě vždycky dělá radost právě, no. To je fakt, že už mám 3 listy popsaný poznámkama. Takže... No. Já se v tom pak teda hrozně ztrácím vždycky v těch poznámkách, protože to jde, jak to jde po sobě, tak vlastně tam jsou informace ze všech možných jako koutů a tak a vlastně no, je v tom pak hrozně bok. Ale jenom se chci říct, mě právě vlastně jako vyhovuje asi oboje, já mám rád oboje, mě by nebavilo, kdyby byl jenom roleplay a zároveň by mě asi začalo nudit, kdyby se jenom prostě bojovalo a byla sama akce. Takže dobrý, taky mám rád, když to jako jede, ale baví mě, když se to prostě nějak rozumně střídá. No. A mimochodem, ono toho mohlo být z té akce daleko víc, jo. Kdyby býval vlastně Laco mě neskočil skrz tu bombu, že řekl rovnou, probouzíte se a tak, ale já jsem tam měl připravenou akci s Trezorem, že jo. Já jsem chtěl totiž jít a vzbudit Matyáše. A říct mu na ten nějakou prostitucí Matyáš, nebo teda já si teďka nepamatuju, jak se jmenuje tady ten... A Ilja. Zbudit ho a říct, Ilio, hele, mám pro tebe takový zajímavý dobrodružstvíčko v noci. Nebavilo by tě tady se podívat na takový jako udělánko, je tady Trezor prostě. A je dost možný, že bychom to jako posrali a tam se mohly ještě dít věci, jo. To mě nejbaví, no. No já jsem teda popravdě, jo. Ten důvod, a nevím, jestli si z toho všimli, jak jsem dával to víno tomu sluhovi, tak to bylo jenom z toho důvodu, že jsem se na něj snažil být hodnej, aby nám potom třeba pustil dovnitř, když bychom šli něco vykrást, nebo něco takového. Což tady Laco neposlouchej, protože to je překvapení. Z toho stejného důvodu jsem se já ptal, na ten klíč, jo. Jeho, na tu kartu. To jsem si všimnul, no. To jsem si všimnul, ale potom nám bylo řečeno, že vlastně... Hele, ale vy si neuvědomujete, že my se teďka vzdálíme hrozně daleko tady nějakému Zlatomíru a budeme se tam pohybovat v těch prostě různých škarpách nebo dobývat se do cizích zahrad prostě bohatýrských a myslím, že ten skončil. Ale uvidíme. No, já si taky myslím, že on vlastně ani nebyl podle mě... Já si trošku myslím, že Laco vlastně... vůbec neplánoval, že jeho postavu tolik rozehrajeme, jo. A proto si i myslím, že pak už třeba se tam tolik nebude objevovat, že ho nebudeme zase tak potřebovat. No jako Krona ho určitě bude potřebovat, že jo, protože on slíbil Kronovi, že se mu dostane jakoby do té vily toho jednoho rodu Vladu, nebo jak už si nepamatuju, teďka mám tvoje papír, že jo, já tam hledám tu sochu, jo, a ta socha má být vlastně u nich doma. Takže minimálně jednu šanci okrát ještě snad budeme mít. Tak. Výborně. Uvidíme. Doufám. Tak, já už tady to asi vlastně můžu říct, že příští týden, teď doufám, že to je opravdu příští týden, ale myslím, že by to mělo být příští týden, nás čeká jako host vlastně Gergon. Já jsem vlastně s váma byl, že jako taky host. Co se to myslíte, když máte takhle ty postavy, které jako skočí do toho dobrodružství, odskočí?
A nevím, jestli to můžu říct jako na rovinu, víš co, když jsi byl taky host vlastně, tak jestli to není blbý tady pomlouvat. Jako... Pojď do mě. Matěj, na to se všichni těší, že jo, tady na tohle právě. Tak... A tam, hele, naopak, jsme tady na Twitchi, jo, a na tom Twitchi jede to drama. Tady prostě potřebuješ to drama, jinak jako to nemáš čau. Hele, tak tady bude za chvilku drama, protože já jsem teďka v dětském pokoji a celou dobu tady vedle mě Elíša, naše malá dcerka, se tady chystá na večeři a to už je vždycky kritická fáze jako dne, jo. A pak se bude koupat a pak se tady za mnou bude přebalovat a oblíkat a připravovat na spaň. Tady bude ještě velký drama, hele, za mnou. Ale ne, já vlastně mě to bavilo, jako, nebo jestli chceš začít třeba Zuzko ty, ale klidně. No já to mám ráda, ty hosty, mně to přijde zábavný, mně přijde nová postava, prostě nějaký nový vítr, mě to vůbec jako nevadí, to je vždycky dobrý. No. Jo, a mě to taky baví právě, že je to dobrý, že se to nějak jako střídá. Já mám prostě strašně rád samozřejmě tu naší jako partu základní tím, že prostě jsme na tom jako dělali už jako fakt dlouho, tak je to v něčem, i proto si myslím, že jsme se Zuzkou shodli, že to živý hraní je o něčem úplně jiným pro nás, protože prostě fakt je to v tom potkání s těch kámošů. Ale ty hosti jsou v tomhle boží přesně, protože to vždycky něčím oživí. A i tam přinesou něco jiného, že jo? Každý ten host je nějak jako specializovaný na něco, jo? Když to přeženu, tak prostě jako koho jsme tam třeba měli, tak že jo, Jarda je jako geek, který je v něčem jako hrozně vtipný, ale v něčem zase jako zaměřený naprosto na svoji věc. Prostě do toho Bob, který je prostě úžasný, zase, je zase skvělý herec a tak, takže jako pak vlastně ty třeba, že jo, tak ty jsi zase v tomhle tom jako zběhlej, jako pokaždý tě to vlastně i myslím něčem obohatí, víš, protože u každého z těch hráčů si třeba i všimneš na něčem, co fakt dobře funguje, že můžeš třeba ty na tom taky zapracovat. No jasně. Víš, nebo tak. Nebo naopak, že jo, že třeba něco hraje úplně blbě ten člověk, tak si myslím, že taky to fakt dělat nebudu. No, pro mě vždycky, když takhle třeba jsme měli nějaký hosty nebo takhle, tak je pro mě vždycky důležitý, aby ten PJ nebo pán jeskyně, aby to zakomponoval do toho děje, že ta postava v tom jako ději má co dělat, jo. Což to se mi tady strašně jako líbí, že většinou se děje, nebo jako vždycky se snad dělalo, co jsem jako aspoň viděl. Takže pokud to takhle co bude dělat dál, tak si myslím, že super. On to jinak neumí, jo, to je prostě. To jsem mu řekla, kolikrát udělí to Laco trošku za to. To není takhle dobrý, jako zbytečně, že jo, prostě. Pak nám bude líto, že odchází ty postavy, prostě nějak to trošku. Tak to na to už vyser, prostě, já vím, že scénáry stále. Bošu to trochu, abo nic, prostě. Nic. Je to tak. Hele, Zuzi, já teďka půjdu k tvojí postavě. My jsme vlastně viděli Fo, jak vytáhla si během toho jednoho momentu s bombou, si vytáhla takový, že jo, kámen, kdy k němu začala povídat. Samozřejmě je to tvoje backstory, jenom ukaž, co chceš samozřejmě ukázat. Ale jako já třeba jako z pohledu Krona, co to je, co to viděl a slyšel jsem, takhle Kron to neslyšel, ale jako kdybych byl postava, která to slyšela, tak jsem pochopil nějak, že ty jsi prostě vychovaná v přírodě bez nějakého kontaktu s civilizací, nebo pak jsem věděl, že jo, nějaký dotaz, jestli nejseš náhodou jako fakt UFO, nejseš jenom jako UFO. Řekneš nám něco? No to se samozřejmě budete postupně rozvídat a ono to teda není úplně tak jednoduchý zahrát, ale... Jako jsem nepolíbená tou civilizací, nebo minimálně, takže mě tam bude dost věcí dělat problém a už pro mě byl velký problém nastoupit do té lanovky, což se samozřejmě potvrdilo, že ten instinkt mi dobře funguje. A taky si myslím, že vlastně, když se vrátím k tomu, jak se má dál to dobrodružství posouvat, tak vlastně ta moje postava by nejradši z toho úplně zdrhla. Ale vzhledem k tomu, že už teda jednou nastoupila tady tuhle cestu, tak vlastně jako v tom bude pokračovat a i možný escape pro ní je to, že tam prostě někde padne. Mm-hmm. Jo? Že to si myslím, že je jako vlastně přijatelný. Pořád. No,
A jak teda FOB bere jako tu technologii? Protože vlastně my jsme ji viděli, že tu lanovku si říkala, že tam jsi měl jako z toho pocit. Naopak jsme jíka zase ale viděli, že když jsme měli ten to hrací ten přístroj, tak z toho se byla úplně unešená, že jo? No, to je fascinace. Já si myslím, že je fascinovaná. Fascinovaná. Většinou vlastně. Z technologie. Mm. No, no. Ale vzhledem k tomu, že nějakým způsobem ovládá magii, tak ne všecko. Jí, ale prostě takový ty, jako tohle je krásná technologie, jako ten fonogram, že jo? Zvuko, jak jsme tomu říkali. Znovu zvuk, nebo znovu zvuk. Tak nějak to, no. Ale mám u sebe poznámky, nenajdu to. Že, já teďka taky ne. Ale pak je prostě technologie, která právě může být nebezpečná. Já si myslím, že je hodně jako vlastně vytěšená z těch nebezpečných, potenciálního nebezpečí nějakého, který vlastně třeba vás úplně, nebo ostatní postavy tak neděsí. Takže tady je jako velký vyděšení. Myslíš teda, že by třeba jako kdyby najednou skupina byla v nějakém momentu, kdy třeba musí přejít přes nějakou technologickou blbost, třeba teleport, řeknu, nevím, něco si vyslím, jo. A, takže by jako třeba tam byl moment... Myslím si, že teleport třeba by jako vůbec nešla. Že nešla, tak, jo. Takže máš tam nějaký takový prostě... hranice. Jo, myslím si, že jo. Zajímavý. No a naopak, Matěj, teda jestli vrátíme se jako k Lily, že jo, ty na druhou stranu moc si nám zatím toho neukázal. Vidíme, že jsi takový tajnůskář, ale pomalu se s nám začíná otevírat, jako skupině mi přišlo. Vlastně minule, jako nevím teda, jestli to nebylo tím, nebo spíš mi řekl, jako bylo to tím, že třeba Lily najednou byla už prozrazená, když Ilia s Fo tě vlastně sledovali z té hospody, proto jsi nám to řekl, jako že ti tady nějaký ptáčkové říkali nějaký informace, nebo jak to Lily má vidí ve skupině? No vzhledem k tomu, že ona je že jako zlodějka, to říct můžu, že to se ví, tak z principu to samozřejmě není člověk, který by o sobě nějak jako rozhazoval informace. Jo. A tak jsem se to snažil takhle jako by držet. Ale jednak vzhledem k tomu, že opět se stejně jak u toho prvního dobrodružství se zase všechno odehrává u mě doma, prostě, nebo v mém známém prostředí, tak je jasný, že na mě to začne pravděpodobně všechno vylejzat nejrychleji ze všech ostatních. Tak se snažím tomu aspoň částečně vzdorovat tím, že se to snažím nějak jako poschovávat a pozdržovat. Ale když se prostě za mnou partička vypravila prostě jako fakt takhle na... jako natvrdo, tak zase mi přišlo, že nemá moc smysl jako za každou cenu zase tady jako dělat nějaký velký schovávačky. Jsi to vybál, Matěj, vybál to. No, a vzhledem k tomu, že tady šlo o docela důležitou informaci, kterou jsem myslel, že jsme potřebovali vědět všichni, že jsme nevěděli, co nás čeká, co nám ta ženská řekne, tak mi to přišlo jako ideální příležitost přesně tak jako pustit nějakou jako drobnou informaci. Ale vlastně jsem na to už narazil na konci toho prvního dílu, že jo. Akorát jsem to tam možná mohl dohrát trošku víc, to mě teďka zpětně mrzí, že vlastně jsem to zbytečně i právě před tebou, Zuzko, schovával. Mohlo to být jednak takový jako lepší zakončení toho dílu a jednak trošku víc z toho vylíz, protože mám trošku bordel v tom, co jsem řekl vlastně jako v rámci vysílání a co jsem pak řekl ještě Lacovi potom. Takže... Nevíš, že jsi škole, jasný, jo. To zrekápneš, že jo, na YouTube. No. Takže. Já jsem, ne, třeba jakoby Kron, že jo, stejně z toho... pro mě ta skupina je taková jako docela jakoby nezvyk, protože on jako je zvyklý jakoby cestovat teďka poslední dobou hodně sám. A vy jste mu tak jako brnkli trošičku do nosu a docela... No, jsem zvědavý, no nevíc, jako třeba Lily vůbec nevěří trochu, vůbec, jakože má pocit, že všechny, ale ne z toho důvodu, že by se jako nějak jako krát nebo takhle, protože on tě jako neviděl, ale jakoby nemá rád to, jak se všema chlapama jako furt flirtuje, že jo. A že má pocit, že prostě se snaží všechny ojevávat a jenom čeká na to, až to přijde a jsem zvědavý, jak to tak dopadne. Hele, my tady máme jeden dotaz zajímavý do savčetu. Jenom dotaz z chatu od Jiggy Morpa. Kolik času trávíte na tvorbě backgroundu? Asi postavy, že jo? Jasný, že pro postavy, co máte v hlavní kampani dlouho, ale třeba tady pro tu časově omezenou kampaň. To chce začít třeba Zuzko.
Já tak vždycky mám nějakou ideu, kterou tak si jako rozvíjím a vlastně dost mi s tím pomáhá jak Laco, tak třeba Matyáš. Tak, aby vlastně to nějak, protože jako třeba já uvažuji a pracuji trošku jinak, ale tak, aby to do toho sedělo, tak mi to pomůžou doťuknout. A vlastně tím, jak mi tam hází něco, tak vznikají další věci. No. Takže si myslím, že to není to nějak jako zásadně hodně času, nebo ten čas jako ráda tím strávím. Nemám s tím problém. Ne, takhle to spíš jako nejde. To mě spíš jako... no jasný. Je to prostě v řádu hodin, určitě. Jo, v řádu hodin, ale tak to je tak jako... To tak prochází, že jo? Vždycky se člověk nějak jako... Nebo tím, jak pak to dobrodružství postupuje, tak tam ty věci další můžou klidně dovzniknout. Ale nějakou tu kostru je nutný, aby to mělo. Což určitě má i Matěj, protože prostě takhle, tohle je styl jako té práce, kterou my děláme, že jo. To prostě musí mít nějaký obrysy. A pak se dá jít k tomu detailu prostě. A zároveň si musíš nechat nějaký dvířka jako otevřený, protože nevíš, co ti to přinese a nevíš, jako jestli, co bude přesně fungovat. A nemůžeš si to nalajnovat prostě napevno a pak z toho neuhnout. To by byla cesta jako... No. Do pekel. Do pekel. Já třeba jsem i díky tomu, že už prostě teďka to známe líp, tak přesně na poprvé, já jsem hrozný perfekcionista, jo, takže mě prostě poprvé to trvalo strašně dlouho a jsem hrozně zároveň nerozhodnej kor ve věcech, které jsou naprosto nedůležitý, takže to bylo pro mě dost peklo, to vybírání té postavy. Ale teď třeba po druhý jsem nějak právě dal na ten instinkt, jako poslal jsem to tam skrz tu ženskou, nějak jsem měl nějakou jako v hlavě ideu a s Lacem jsme to přesně doťukli a vlastně to najednou šlo jako tak a najednou se to dává strašně rychle hrozně zajímavý jako kontury ta postava, který jsme oba z toho byli úplně jako nadšený, že to bude asi jako fungovat. A šlo to najednou vlastně docela jako podivu. Fakt no jako. Asi je taky dobrý říct, že třeba v tom prvním dobrodružství pak Laco tam udělal i takovou jako věc, že ti do té postavy zasáhl poměrně výrazně tím, že jsme třeba chytili sněď, jako ne všichni z té skupiny, Michaela to už měl, ale toho se taky týkaly jiný věci, že tam vlastně přichází pak ještě zvenku nějaký ovlivnění té postavy, který ty musíš vzít do hry, což prostě jako je nutné, aby člověk byl nějak to tomu otevřený, že jo, jinak to. No, přesně. Já jsem taky přesně na poprvé jako začal ty věci jsem měl nějak víc připravený, hodně jsem podle toho jel. A teď prostě to fakt nechávám úplně, no přesně, jak říkala Zuzka, no, mám nějaký základ, který zabral pár hodin, ale ve výsledku, ale spoustu vrátek si nechám otevřených a vlastně vidím, kam mě ta postava vede, co pro mě v tom jako za hráče je funkční, co ne, tak samozřejmě. Já jsem třeba například, jak si ty říkal s tou Lily, vůbec původně neplánoval, že budu takhle se všema flirtovat. To jsem vůbec také nemyslel. Já jsem si říkal, hele, to bude přesně taková ta holka, která prostě si bude ty chlapy hrozně vodit. A pak je vždycky jako přesně vždycky podělá, okrade nebo tak. A jakože si někoho vybere, víš, jakože přesně nenápadná holčina, která je fakt jako pěkná, ale tak jako sedí v rušku a vždycky si někoho vybere a zatím si dojde a toho si dá. Ale jak přesně ty věci nemáš ošahaný, zkoušíš, tak najednou to tam, a ona byla trošku přilitá ten první večer, jakoby. Takže já jsem fakt jako to tam nějak pustil, najednou se to začalo dít. A teď se snažím trošku ubírat, protože přesně už mám pocit, že... Já jsem byl minule smutný. Zlodějka, ale ne konkubína. Já jsem byl trochu minule smutný, že? Když já jsem ti navrhoval, že bychom spolu mohli jít do té vany, ale... No, by se na to nějak netvářilo, no, to bylo. No, tam jsem přesně začal brát jako Lili zpátečku, trošku. Rozumím. Já třeba jako hodně podobně asi jako vy, no, že já jsem měl jako představu, měl jsem jako nějakou úplně základní strukturu, kterou jsem prostě měl v hlavě, tu jsem řekl Lacovi a potom v hovoru jsme to začali nějak jako nabalovat, že jo, kdy on se tě prostě začne ptát, a co tohle, a pak se to jako takhle klikatí a pak to začíná dávat smysl. Takže tohle to, já si myslím, že tady to je jako fakt dobrý dělat prostě s tím pánem jeskyně, nebo třeba jsi říkala, že třeba i s Matyášem, že jsi to dělala. Já. Což tady vlastně ještě jiggy k tomu, to je takový trošičku dotaz k tomu, co se on se ptal originálně, že to je jako zajímavý, že jsi tam právě do toho pustila Matyáše, že
A druhou stranu, jestli to není trošičku škoda, že? Tak vlastně on ví něco víc o tvý postavě, co by musel objevovat jako hráč, nemyslíš si, nebo... Ne, protože on si to za prvé teda asi nebude úplně moc pamatovat, za druhý vlastně on podle mě ví o všech postavách, jako, nebo tím, že ví o tom D&Dčku tolik, tak vlastně o všech postavách se podle mě jako něco domnívá a nebude to daleko od pravdy. Takže a Matyáš mi vždycky při tom živém hraní hodně pomáhal a já tak na něho spolehám. Tak teďka jsem si ho musela aspoň takhle použít, abych se cítil bezpečně. Jo? To je můj talisman. Je talisman. A možná i pro Jiggyho ještě vysvětlení. Ono totiž, jedna věc je řešení s Lacem, kdy řešíme přesně víc ty teoretické věci a background a tak. Ale všichni jsme vlastně snad kromě Matyáše, jsme všichni řešili s Matyášem jako tu postavu v tom, že jsme byli k němu jako za ním poslaný, abychom, protože nikdo z nás není v tom tak silnej v kramflecích, aby si jako dokázal tu postavu fakt jako naházet sám, všechno si to jako spočítat, zjistit, co je jako potřeba vybrat přesně a tím pádem, tím, že Maty je z nás jako v tomhle nejzběhlejší, tak my si přesně jako vybereme postavu, s Matyášem si pak prostě ty věci jako nahážem, vybereme si jednotlivý jako vlastnosti, všechno možný, on nám poradí přesně, co je třeba, protože to má v ruce, tak nám poradí, co je jako výhodný, šikovný a my podle toho, že už třeba se nám v hlavě rodí nějaká jako zase backstorka, tak si to jako vybereme a s Lacem to pak jako dotváříme, přesně to, co jsem říkal. A je to i protipol, podle mě to Laco má takhle vymýšlený na schvál a dělá to na schvál, protože je to protipol pro toho Laca, protože jinak by asi musel tohle všechno dělat s náma Laco. Tak takhle je to aspoň myslím, trošičku. To má na koho hodit aspoň. No, ale že to udělá i nějakou protiváhu, že oni neuvažují úplně stejně, což je dobrý vždycky. No. A já teda zároveň třeba jako Lacovi nechávám taky nějakou jako volnost v tom, že když třeba se rozhoduju v něčem, nebo říkám, hele, mám nápad v rámci jako backstorky, že by to mohlo být jako tímhle směrem. A dost často mu pak třeba říkám, ale vlastně to nechám na tobě. Jako, mně se tam rodí, jako, že by to mohlo být buď tak, nebo třeba tak. Ale klidně si to rozhodni ty, podle toho, co se tobě bude víc hodit v rámci jako pak příběhu nebo nějaký zápletky. Třeba vlastně mu klidně nechám jako ten prostor. Ten prostor na to, aby on si to upravil po svým a já se podle toho pak zařídím. Protože stejně tak je možný, že on mi něco jako napsal do historie a mě pak uprostřed hraní napadne, že a víš co, hovno. A já mu to pošlu a jemu taky nezbyde nic jiného, než to zjít do hry a začít to improvizovaně překopávat. Takže ať je to fair, že jo. To jsi dělal, jo? Třeba tohleto? Povedlo se ti něco takový dlouho? Mu tam hodit uprostřed kampaně v minulé nebo... No to úplně si nespomínám, teď jsem trošku zaskočil, ale tak to těžší, jako myslím si, že jo, jednou nějak jsme tam něco měli, že já jsem hrál vlastně jinak než Laco, bylo to spíš teda kvůli nedorozumění, že vlastně jsme jeli podle těch právě napsaných historií postav a já tím, že jsem si to docela předtím nějak opakoval, tak jsem měl za to, že to je takhle, Laco si myslel, že to je jinak a pak jsme se toho dopídili. Tam vznikla totiž aktualizace právě v rámci celého toho dobrodružství, že jsme se tam jako popletli. Nebylo to nějak, že vysloveně schválně. No já vím, že právě takhle s Lacem, kdy pro moji postavu byla ta sucha strašně důležitá, že jo? A to bylo jediná věc, na kterou Laco zapomněl o mojí postavě. Takže jo, mi to pak říkal, že když jsme jeli vlastně to první dobrodružství, tak já jsem si říkal, proč furt hledá tu sochu, že jo. A pak vlastně si myslel, že jo, to se taky tak někdy stane, no to jsem mu potom to hodil vlastně trošičku vidle během toho hraní. A tak jako na druhou stranu, to asi k tomu patří, no. No, a když teda ještě mluvíme o těch, jako tom tvoření těch postav, že tady to vlastně byly vaše druhý postavy, co se týče D&Dčka, a dělali jste nějak něco jinak, než jste dělali jako v první. Jakoby teďka už jsi měl zkušenosti s tou původní postavou při tom tvoření, tím myslím, jako jo, třeba jestli jste specificky chtěli najednou, nebaví mě třeba melee combat, chtěl jsem mít třeba ranged nebo naopak, chtěl jsem být kouzelník, nechtěl jsem být kouzelník, něco takovýhleho. No za mě asi ne, já jsem vlastně myslím si, že jsem tu určitý míru už vlastně se týhle z té otázky do tomu předtím, jo, ale... No ty jo, no, ty to máš vlastně s tou, že vlastně s tím, že jsi chtěl hrát za tu female charakter a tak dále, no. No a byla to, ale zároveň to fakt byl i takovej jako
prostě nápad, který neměl jsem v té době upřímně moc často řešit. Hmm. Nějak hodně dlouho na tom hloubat. Sorry, slyšíte to jaký ty zvuky, co mi tady hlásí? Nebo to slyším jenom já? Já neslyším žádný zvuky. Super, super. Něco tady na mě vyskakuje, víš? Mm-hmm. Ale to je technika. Ale tak, že tím pádem to nebylo nějak takhle hluboce promýšlený. Nicméně, teď jsem trošku ztratil nit, kurva. No, jestli jsi jiný, než jsi, což seš vlastně docela. Jo. No, jinak, jako chtěl zkusit něco totálně jiného. Určitě, no. A zároveň, jo, třeba zajímavý je, že já, jak jsem právě takovej zároveň strašně soutěživej, hrozně nerad prohrávám, tak pro mě celá ta postava toho, tím, že už jsem se s tím jako fakt tolik dělal, víš, Mikajlo, tohle všechno to má za sebou, tak si moc neumím představit, že by umřel, jo, hrozně mě to jako sralo, protože bych zase musel dělat novou postavičku, prostě, teď myslím fakt malovat a tohle z toho, A teď, jak jsme začali tvořit tohle a začalo to fakt jako samo hezky bopnat a začalo mě to dost jako bavit, tak jsem i říkal Lacovi, říkal, hele, super, protože díky tomuhle tomu teď nebudu zdaleka tak lpět prostě na tom Mikajlovi. On to má dost dořešený vlastně, takže když by se stalo, že umře, tak už se fakt jako svět nezboří a možná mi to zároveň hrozně uvolní ruce. Pro tebe Zuzko určitě, že jo? Pro tebe Zuzko určitě žádná ještě postava neumřela. Matěj, ty jsi měl jako nějakou zkušenost v minulosti, když jsi hrál právě třeba na tý základce nebo takhle, že by ti umřela postava, nebo taky nemáš ještě smrt za sebou? Jo, no. Určitě. No, já si myslím, že právě tohleto, to je vždycky to smrti těch prvních postav, to jako to bolí strašně. Takže, no kdyby jsi teda měl jako rozhodnout... Jenomže, když postava umírá, tak herec žije dál, jo. To znáš, Matěj, ne? Ne, já třeba ještě tady k tomuhle, tak já jsem chtěla jít jako jinam vlastně s tou postavou, ale trošku mám pocit, budu se na tím muset zamyslet, že vlastně zase tak daleko nejsem, jenom teda jsem kouzlí mě, jak něco umím, nějakou magii, kterou jsem předtím vůbec neměla, ale jinak jako třeba fyziognomicky si připadám podobně, jako byla Leila, takže budu muset ještě někam jako to vyprovokovat ještě jinak, protože to jsem chtěla sama sebe trošku vyprovokovat, ale třeba to neumím, jo, tak jako je možný, že bys mi to hrozně, bych se v tom necítila komfortně. Tak jako mě přijde vždycky, že člověk jako když dělá svoji první postavu, tak ji dělá hodně podle sebe, jako svým způsobem, jakože hraje tak nějak jako sebe trošičku. No. A já si myslím, že tady se právě super, že teďka najednou máš tu druhou postavu, kdy ty se teďka můžeš pošťouchnout, že dá, zkusit jako testovat bariéry, nebo když to nevíde, prostě stejně jak Matěj, že jo, říkal, že zkoušel flirtovat se všema, pak jako úplně mu to nevyhovovalo, tak se to prostě posuneš, trošičku pohneš si to dál a nějak tomu zase na druhou stranu kvůli tomu podle mě dáš i život, že jo, postavě trošičku větší. Jako další věc je to, že i v rámci tohohle z toho hraní jsem nějak automaticky počítal s tím, že pravděpodobně to není úplně jako do nekonečna, že tohle z toho hraní je pořád víceméně asi krátkodobá nebo krátkodobější záležitost vzhledem jako k nastálé situaci. Ale druhá věc je tím, že se to celý takhle zasadilo do stejného času, jak to Laco hezky uved, že na začátku, tak je vlastně teoreticky možný, že když by se někdy stalo, že třeba Mikajlo umře, tak se můžu vlastně do toho vrátit, jako vstoupit jako nová postava, ale vlastně už ta besta, že? Protože teoreticky možný to je, s čím jsem právě původně vůbec nepočítal. Že? V pohodě, říkám, ty vole, v nejhorším, jako, no tak tohle stejně nebude trvat dlouho. Když mi nepůjde, tak to budu mít rychle za sebou. Aspoň. Ale představ si, že my potkáme svoje postavy někde. Ty druhý. No, to už se taky napadlo, přesně, ano. Jako otázka. Teď mám teda geniální věc, kterou jsem si totiž minule uvědomil, že a hrozně jsem bojoval s tím, jestli to jako si můžu dovolit jako hrát nebo ne, protože mě to zajímalo kvůli Mikajlovi, že jo. Já celou dobu jako Mikajlo hrozně bojuju s tím, že ty pušky se strašně dlouho nabíjej a hrozný bordel, že jo. Takže jsem říkal, že bych potřeboval nějaký tlumič a pak nějaký, jako udělat, aby se to nenabíjelo takhle dlouho. A minule, že jsme hráli, tak právě pro Matyho tam byla ta informace, že nějaký ten strážný měl právě
Jako tu sebenabíjecí, že jo? Jo. No, no, že tam měl kolem toho pásku nějaký ty, že to tam jenom dáš a hned si to nabije, že jo? A teď já jako, co to je tohle, hrozně potřebuji vědět, ty jo? A nemohl jsem to, Lily Boost, že jsem to nemohl úplně dohrávat. To úplně jedno, že jo? Myslím, ale... že... No, ne, ten, dokončí to tady tohle, to je hezký. Ne, že jsem to prostě jenom chtěl, hrozně jsem to chtěl vědět, ale prostě vím, že to... Že to fakt nešlo, no. Ale zároveň vím, že to tam Laco má vymyšlený, víš, jako teď už vím, teď že, už ví, že to je možné. Tahle věc funguje, takže tohle budu chtít jako Mikaelo. A ty tam nemáš teda zalíbení ve zbraních a pozbrojených mužích jako Lily, jo? Tak jestli si to tam nějak nedodáš to přesně. Mám, ale tohle jsem nemohl dohrávat vzhledem no, k tomu, to že on je prostě pravděpodobně to tam je normální strážník, takže no, pro mě to není nic nenormálního. No jako, já si myslím, že to je přece úplně jasný, ne? Teďka máme vzducholoď, takže se pojede sem do města, aby se tady nakoupili sebe nabíjející pušky, ne? To je... Právě, přesně jsem říkala, že jsem se dala bacha na vzducholoď. No tak ona vzducholoď už málem praskla, že jo? To bylo no, taky málem. Je to tak, je to tak. Já bych ještě chtěl ještě tak jenom říct do chatu, kdybyste ještě chtěli mít nějaký otázky, tak to určitě teďka házejte, protože házejte do chatu, protože za chvíličku bude nějaký prostor, aby jsme měli jako mohli na ty vaše otázky prostě odpovědět. Takže já tady vidím, jo, tady to je asi na Laca, tady se lidi ptají na Laca v chatu něco. Nevadí. Takže teďka dotaz, jo. Jak jsme se bavili o tom, vlastně první postava, druhá postava. To je takové jako... Já jenom tady, jo, za mnou se dějou právě souboj. Jo, Týno. Slyšná, ty Týno tě neslyší, já tam naslychám. Jo, jasně. Zdraví tě, Týno, tady, víš, Zuzka. Zdravíme, zdravíme. No, a já mám vás takovou trošku otázku na tělo. Takže zatím, kdybyste se měli rozhodnout, jakou postavu zabijete, kdybyste museli zabít svoji postavu, první nebo druhou, a kterou byste to udělali? Zatím asi... Máte, no? No. Já bych si musela hodit asi korunou. Protože prostě tahle nová postava tu ještě neznám, ale ji samozřejmě zbožňuju, ale zároveň prostě smrt je součást života, že jo? Já bych si hodila asi korunou. Ne korunou, korunou. A jedna by dostala korunu. No já taky nevím, no. Jako vzhledem k tomu, že já jsem tak brutálně nerozhodný, jak jsem říkal, tak pro mě to bylo, to by bylo hrozný utrpení se muset takhle rozhodnout. Jsem rád, že jsem teďka svobodnější v tom, že vím, že mám jako dvě vymyšlené postavy, takže v nejhorším to nějak jako půjde, ale... Ještě máš toho Cigoša, že jo? Jo, to je ono. To ani nevím. To je šuplíček, víš, ten zachrání vždycky prostě. OK. No jako já to mám úplně jednoduchý. Já prostě, já bych asi musel zabít Krona, no, protože já potřebuju tady vám si rychle pomoc a já, mě tady to strašně baví takhle, když já takhle mluvím jako retardovaně rychle, ale to je takový jako... já se těším na tok. No to je asi, jo. Když teda jako my ani vlastně vůbec nevíme, jak to s tím tokem bude, že jo? To je taky otázka. No takhle Mikaelo by rozhodně to zabil, jo, jenom to už to si říkám. Ale proto neříká, nemáš to odpověď. Se může stát dřív nebo později. To proto jsem tu otázku dával Mikaelovi, jo? Jo, bacha. Taky je to jasný. Prostě k tomu, co máme za sebou v rámci prvního dobrodružství, je jasný, že k těm postavám máme strašný vztah. Ale třeba zrovna v mém případě si myslím, že v tomhle tom to mám jako jednodušší než ostatní, protože ta moje, jako Mikaelo, se otevřel nejvíc a v podstatě fakt tam už moc jako nějakých neznámých, který bych měl vymyšlený, nebo v rámci jako té backstorky historie už moc není, jo, takže tam je to teďka. Tak a teď mám teďka otázku na tělo na Fo, která je náhodou od nějakého Ilii, teda Ferajová máma, který náhodou je Ilia, který náhodou je Matyáš. A ptá se, jestli Fo miluje Iliu. A jak moc? Aha, ne, o tom nic Fo neví. O takovýchhle věcech. No, tak měla jsi tam nějakou takovou jako zamilovanou momentku, že jo, když on opravoval jo, nějak... Jak opravoval a vysvětloval ti, jak funguje ten fonograf. Jo, to je pravda, no.
Já si myslím, že... To jsem řekla, jo. No, že teda nevíš, co to znamená asi, ale že něco takového asi začínáš. No tak protože pak tam prostě rozjede Laco tady prostě příběh o Romeu a Julii, že jo, takže já jsem mu na to nahrála pravděpodobně, vypadá. Ale no, já si tam musím jako postava určitě udělat nějakou takovouhle sympatii, protože já bych fakt jinak mohla prásknout do podpůr prakticky kdykoliv. Takže já tam musím mít nějakou vazbu. Si myslím, že i je jako rozumný, abych tam něco takového měla. A jestli mi má být zatím někdo sympatický, tak je to asi jenom Ilja. Tady z té party prostě. To je takový jako nejčistší. Hele, Mati, nebem si to brát osobně, nebo berem si to osobně? Co si to myslíš? Já si to neberu osobně, jako upřímně řečeno. Kdybych hrál za... A je úplně jedno, jestli bych hrál asi za ženskou nebo za chlapa a měl jsem se koukat na svoji postavu, tak bych se neměl rád, myslím. Nebo rozhodně bych neměl nějaký důvod jako se nějak zbožňovat. Jo, bacha, prý se ptám špatně. Já se ptal, jestli se Ilja Lily Ann nebo Fofej líbí. Takže zajímá tě ještě samozřejmě i Lily Ann. Takhle, povídej, Matěj. Matyáše zajímá dávej si bacha, Lily Ann. Dávej si bacha na to, co řekneš. Já si myslím, že zas nějak jako zásadně ne. Jako sorry Matyáši. Jako to vývno je jako půl elf, jo. Bacha. A je to fakt jako kost hrozná. Ty máš on ten, jako jeho přízvuk prostě není moc sexy, no. Já, že, jako možná... To je možná v rámci přesně, anebo v rámci našich jako českých reálií, jo. Navíc já jsem vyrůstal v Karlových Varech, bych rád podotknul, jo. Takže prostě... Tam je ten přízvuk pořád, rozumím. Jako tam asi všenka úplně nepokvete. Já jsem teďka slyšel, že tam možná zkrachujou ty obchůdky s těma matrioškama teďka tam. No, si myslím, toho, že zrovna ne teda. Ale... Tam toho zkrachuje. Ne, to bude dobrý. Jasně, nesmíme stresovat. Jasně, stresovat korona, maximálně si ho můžeme házet koronou, jak jsme tady říkali. Podle mě to bude léčit, že jo, ta voda z Karlových Varů. Co, ekonomiku? Ne, koronavirus. Jo. To nikdo nevyzkoušel. Jo. Tak. Jinak vlastně vy už jste vydali, teďka byl, natáčeli jste to myslím, že před pauzou, než potom se skončila první sezóna nebo první kampaň, tak jste vydali nějaký videa o končině, který diváci můžou už čeknout určitě na YouTube, že myslím si, že nevím, jestli všechny byly vydané, ale nějaký už byly. Vlastně během minulý pauzy diváci jedno z těch videí, kdy vlastně Matyáš to s Luzkou nahrávali o těch rasách, tak to mohli vidět. No a kdybyste měli dát takovou radu případným dalším hostům, co mají jako nějaký NPCčko, který naopak přijde do té hry na chviličku a tak dále. Co mají a co nemají dělat, aby už rozjetý ten příběh plynul nějak jako líp, protože my už dneska vlastně budeme mít jednoho hosta. Já můžu udělat menší spoiler, potom na konci tady toho backstage vám to celý trošičku víc spoiluju. Tak už máme vlastně vymyšlený i od druhýho hosta, který přijde, vlastně o Gregonovi jsem říkal, ten bude s náma hrát už příště. Jak na vás? Jak jim poradit? Nebo poradit jim, aby to plnul příběh líp a jak na nás? Nebo pojďme si to, jak chcete, tu otázku. Já myslím, že důležitý, ať si to každý přesně udělá, na co je zvyklý, co ho baví a ať si to užije, protože pak si to budeme asi pravděpodobně užívat jako všichni. Ale má to jako jednu zásadní specifikaci, jo. Teď samozřejmě těžko říct, jak moc to je v rámci teďka tohohle z toho streamovacího systému. To určitě i ty sám můžeš jako asi říct, že v tom trošku přece jenom i třeba pro tebe rozdíl je, že tady na tohle seš ty zvyklejší, ne? Že vlastně je ti to jako bližší. Ale myslím si, že jako jedna věc, která platí, je to, že tohle je trošku jiný formát asi než úplně běžně bývá to, co děláme my. A tam je důležitý akorát to, aby člověk si se nějak jako představil tu svoji postavu, ale zároveň, aby to jako úplně celý jako neurval na sebe, aby po nějaký době třeba jako by se dokázal napojit na to, že se nesmíš jako snažit vlastně no jako rvát zbytečně pozornost nebo takhle, protože pak
to může jako nabourávat nějaký, myslet na to, že to je furt jako host, to znamená snažit se jako napojovat se na ty ostatní. Ačkoliv ono samozřejmě, když přijde host, tak i my všichni ostatní to samozřejmě nasáváme jako houby, jako co nám jako přišlo. Jsme zvědaví, no. Přesně. Já jsem zvědavá, já chci být překvapená. Je překvapená. No. Já se vždycky baví, když je to nějaký bizár, nebo Asi teďka teda přiznám, jo. Jsem tady měl jako tu jednu otázku a potom jsem měl druhou otázku a já jsem to zkombinoval do jedné otázky. Jo. Takže já se vrátím k té otázce, co jsem se chtěl vrátit předtím. A jak jste teda začali ty videa o končině? Nějaká jako věc, která o té končině vám jako zase zarila trošičku do paměti, kterou vám přijde strašně hezká nebo cool? A to je taky otázka, když tak odlace, jo. Takže chápeme, že chce slyšet sami samou chválu. A co byste třeba jako vypíchli pro diváky, co třeba se na tom světě vám líbí a tak dále? Poslouchá vás, bacha na to. Já vím. Já si nemůžu z toho množství vybrat, jo, co bych vypíchla, abych tady prostě nemluvila další hodinu, že jo. Ježiš, tak to je ale hezký na druhou stranu. No, mně se teda, co se mi líbí, nebo spíš na tom našem hraní, nemyslím konkrétně končinu, to je vždycky nějak dobře vymyšlená, ale že se vlastně jako nebojím šlápnout někam třeba i vedle, kde bych tušila, že vlastně to není úplně jako přesně připravený, že vím, že je Laco schopný vlastně to zaimprovizovat, jo? Že to je dobrý, že vlastně v tom se cítím bezpečně. A že když nás chce někam vrátit, tak to pochopíme i bez toho, že by to musel jako říkat úplně nějak, že proč vás vrátíte se odtama, nebo jo, že to jako funguje tady to. Že chceš vlastně říct, že nejsme to vedení je dobrý. A ty parády, co jsou prostě v končině, tak samozřejmě to, jak nemluvím o různých kreaturách a různých podivných územích, tak to je pecka, že jo. To je dobrý. Já musím třeba říct, že mě fakt jako překvapuje, nebo tehdy, když jsme to natáčeli, tyhle ty věci, a teď jsem viděl fakt ty dějiny, jako poprvé, že jsem do té doby to nějak zásadně jako neskoumal, nějak jako věci, které se nás netýkaly, tak jsem byl fakt milé překvapený, tyvo, jak moc je to jako do hloubky domyšlený, prostě kolik jako věcí kolem toho je a tak. A některé ty třeba historické věci v rámci nějakých jako oblastí nebo států, mě teda fakt jako bavili, jak je to jako domyšlený a jako zajímavý vlastně věci, které skýtají strašně moc. Tak já třeba na tom světě mám strašně rád to, já nemám rád úplně, takhle než bych neměl rád, jako já mám rád fantasy svět, jako ten klasický prostě fantasy svět, ale mně se tady právě líbí to, že to je takový přesně víc steampunkový, že tam máš nějakou technologie trošičku víc, že to je takový jiný, jo. Což bych ti určitě chtěl vypíchnout, a co když nás takhle posloucháš, jo? Si tady beru pozitivní body. Co kdybych ti měl dát ještě nějaký pozitivnější body, tak do příště, až budeš jako mít tady první část končiny hotovou, tak až budeš přidávat nějaký ty mimozemštěny a tak dále, tak přidat ještě nějakou sci-fi část, jo? To si myslím, že by bylo extrémně cool. A když on to tam vlastně má, že jo, jako bacha, on to je právě hrozně vychcený od něj, že jo, jako to zase jako, si pojďme na čistýho vína, jako to má fakt hrozně dobře myšlený, protože tam je vlastně sci-fi, protože oni přiletěli jako teleportem prostě z jiný planety. To je pravda, no. A do toho máš ale jako pro jako zarytý D&Dčkáře jako fantasy, máš prostě možnost tím, že ten svět je velký a máš takhle jako to ze dvou stran, tak ty vlastně si můžeš vybrat hrát to tvoje jako dobrodružství tam úplně na severu někde, kde je fakt magie a přístup té techniky tam je úplně zakázaný a bude to tím jako jenom šmrnclý v rámci nějakých, jako, že to se tam někde, kde si jako děje. A naopak, když budeš chtít, tak můžeš jít vlastně jenom v té technice zase. Jako. Že to je super, že ti to fakt skýtá obě ty možnosti. Je to na tobě, jestli si to zkombinuješ, jestli si jenom jedno nebo druhý. To má jako vymyšlený dobře chlapec. Jo, na to je má to špatně. Já tady teda přečtu ještě jeden dotaz z chatu, kde se ptá Kopecá na mě. Aleši, co je pro tebe jednodušší, hraní online nebo živě? Já nevím, jako jestli jednodušší. Jednodušší asi online, protože nemusím nikam jezdit a já jsem jako strašně líný prase, reálně. Takže z toho hlediska to je vždycky jako pozitivní, ale jako musím říct, že potom po těch jako pěti sezeních, kdy jsem hrál s váma,
A teďka vlastně já jsem začal píčovat takoby dvě skupiny, kdy je to prostě jakoby ten sociální kontakt, který mi přijde asi jak jako lepší. A že přesně může to člověk jako dohrávat víc, může si podávat ty věci, že jo, může tam prostě na tom, jako když to člověk hraje živě, jak je to asi o trošičku lepší. Ale jinak si myslím si, že jako asi to vyjde na stejno zatím po mně. Když jako osobně si myslím, že víc si užívám poslední dobou, když to prostě hraju živě, no. Dává takhle nějak smysl. No dobře, přátelé, kamarádi od divadla. Jo, ještě v rychlosti. Ještě jedna otázka, jak jsme se k hraní vůbec dostali? My jsme to tady už tak nějak asi říkali, ale můžeme to klidně ještě říct ještě jednou v rychlosti, že jo? Já jsem originálně začal hrát Dungeons and Dragons tak nějak třeba ve originálně dračí doupě, takový to dračí doupě, kdy chodíte, že jo, ve škole, v přírodě a povídáte si prostě bez pravidel, bez kostek a tak dále, tak nějak v první, druhý třídě. Ale reálně jako podle pravidel jsem poprvý hrál asi tak, když mohlo mi být tak 9, kdy jsem na taekwondovým soustředění hrál dvojky. Poprvý. Hrál jsem to se staršíma lidma, který mě po jedné sessioně vyhodili ze své vlastní skupiny. Protože jsem byl prostě 9letý dítě, který hrál s 15letým a 16letým a asi jsem jim to nedělal. I když jsem hrál úplně hloupou postavu, tak asi si to neužívali. Což je pochopitelný. Ale užil jsem si to, i tu jednu sessionu jsem si užil. Měl jsem poprvé v životě prostě pravý pravidla a potom jsem hrál víc už tak jako nějak na střední. Asi na Gimplu to bylo v primě v sekundě, to byla jako 8. 9. třída, když jsem byl 6letým. A když jsme chodili jako hrát 1/6. A to jsme hráli jako každý týden dvakrát, no. To jsem v té době fakt byl hodně nerd, mě bavilo. No, takže to je asi moje tak nějak story, jak jsem se dostal k D&Dčku. A potom jsem dlouho nehrál a pak jsem začal zase hrát. No. Matěj, ty už se říkal, ale můžeš klidně rychle asi zopáknout. Hele, nejenom tady, už jste to vlastně říkali v rámci představování krotitelů a tak. Já jsem byl prostě přesně D&Dčkář, jakože jsme hráli prostě dračí doupě, takhle. Už jsem byl jako fakt menší se starším bráchou a jeho jako partičkou. Takže já jsem tam byl taky vlastně docela jako ucho mladý, který se tak jako potrkávalo. Vždycky jsem hrával většinou jsem hrál krola válečníka. Já jsem taky hrál válečníka, to je moje první postava. Prostě. Nejjednodušší věc, nemusíš nic řešit, nic vymýšlet. Je to tak. A pak, když tohle to skončilo, tak jsem nějak, nebo prostě tak tím, že to byla i vlastně jako partička bráchy, že jo, tak se to jako jeden čas jsem od toho jako odpojil. A pak přesně jako Baldur's Gate a tyhle ty věci. Jednou jsme to hrávali jako fakt jako naživo, že jsme měli vyrobený dřevěný meče a tak a na chalupě jsme se... Jako larpovali. Jako vlastně trošku larpovali. A... No a pak prostě dlouho, dlouho nic. A pak jsme zkoušeli v Hradci Králové v Klicpráku s Lacem a s Tereskou. Laco přišel prostě s tím, že prostě 2 měsíce po tom zkoušení a vlastně i se Zuzkou, že jsme dělali úplný zatmění. A on vlastně říkal pak Laco asi 2 měsíce na to. Říkal, vymýšlím jako věc, ty jsi tehdy nějak říkal, víc, že jsi to vlastně hrával, nezajímalo by tě to, ty vole. Já mu to... Ty vlastně člověče, to docela asi jo? Nahodil udičku a pak začal navíjet. rozumím. No Suzo, možná jsi taky řekla. Já nijak, že jo, prostě jako Laco má rád evidentně bizarní skupinu, tak já jsem pravděpodobně někde plácla, že bych si to chtěla vyzkoušet, že jo, jak se mi tak stává a prostě od té doby to hraju, no. Jako přijde mi to dobrý, takový zpestření. Baví mě to. Je to super. Tak jo, jestli máte někdo ještě poslední otázky v chatu, tak máte fakt poslední šanci, ale jinak už to budeme teda nějak ukončovat, pomalu, ale jistě. S tím, že samozřejmě je potřeba říct, že pokud se nemýlím, tak tady ten díl backstage půjde na YouTube ve čtvrtek, je to tak? A potom myslím si, že v pátek samozřejmě budeme určitě od 8, je to tak? Nekecám? My jsme měli hrát další epizodu tady live na Twitchi na kanále. Takže pokud
pokud chcete vidět, tak bude pokračovat. Jestli budeme tady vozit někam mrtvolu, nebo nebudeme vozit někam mrtvolu, tak určitě přijďte v pátek v 8. A samozřejmě taky minulý díly dva už by měly být oba dva na YouTube, takže kdo nevěděl, rychle šup, šup, šup a skoč na to kouknout. Dokonce už je tam i takový to v tom minulých dílech jste viděli. O celé shrnutí toho prvního dílu, tak to už by tam mělo být taky. Kdybyste náhodou chtěli skočit rovnou do druhý, ale myslím si, že to je zbytečný, protože se koukněte rovnou na oboje. A zatím to není až tak daleko, ta kampaň, takže je často ještě rychle stihnout. Tak, tady ještě dopadnu dotaz. A doporučte jednu hru jinou než Dungeons & Dragons, taková nějaká srdcovka, stolní RPG, myslím. Neznám, neznám, to se omlouvám. To asi bude na tebe, Aleši, nebo možná na Matěje. Já jsem hrála tak kanastu, anebo šachy. Stolní RPG, asi tak nevím. Ale co mě třeba baví, to, jo, to můžu doporučit, to mě jako fakt baví, hrajem to i s kámošem, s Kubou Tvrdíkem, vždycky hrozně rádi. A překvapilo mě, že Laco to třeba vůbec nezná. A to je... Citadela. Jo, Citadela je dobrá. Nevím, jestli kdo to znáte, neznáte. Asi to není RPG jako stolní, ale... Ale... Takový. Dobrá. Ale je to super, je s tím hrozná prdel a právě si myslím, že... Zrovna na to se podívám, Matěj. No. Já kdybych mohl, tak já doporučuju Talisman. Talisman je úplně úžasná desková, jako taková RPG hra. Velice, velice doporučuju. Je to cool. Tak a tím bychom teda asi končili. Já se bych tady rozloučím se svojí dcerou, jenom ona jde spát. Jo. Rozlučte. Já bych tímhle chtěl... Jo, můžeme se rozloučit s náma? Má hezký růžový pyžámko, je strašně cool. Jo. Papa. A Matěj, v rychlosti, můžu se podívat. No. Ty tam máš na stěně z kamenů udělaný M-ko? Na zdi? Ne, to je náhoda. Tohle je, to jsou takový svítící kuličky siky, nebo odkud. Ne, není to siky, to je nějakého bonami. Já jsem asi viděl tu jednu část, že to bylo jako do M-ka, tak jsem přemýšlel. Ne, je náhoda. A ona to má hrozně ráda, protože to svítí. Je to cool. Má to hezky. Tak a vy doufáme, že vy budete nás taky hezky koukat příští pátek, vlastně tenhle pátek od 8 a nebo příští úterý od 7 zase v backstage, kde můžu vlastně říct, že už s námi tady bude Gergon příště. Asi si k tomu vezmu i Laca. A krom toho, že jsem vás chtěl tady to říct, tak jsem vám říkal, že udělám i malý spoiler k tomu, kdo bude náš dalšího z Pogergonovi. A nikomu to neříkejte, víte to první. Ti, kdo nekoukají na backstage, tak to nebudou vědět. Že vlastně po Gergonovi nás jako host už potvrzeně čeká i pro vás možná známý, pokud koukáte na Twitch, Arcade Bulls, na kterýho jsme vlastně dělali tu pastičku, jak jsme ho spamovali s Lacem a chtěl, aby jsme tam že obsali, já nevím co všechno, tak se prý s Lacem domluvili. A můžete se na něj taky těšit. A s tímhle tím já bych se chtěl loučit. My vás za Arcadem pošleme. Můžete mu napsat nějaký hezký věci, už ho nemusíte spamovat. Můžete mu napsat nějaký... No, už ho prosím hlavně nespamujte, ať si to nerozmyslí. To je bavlový, to je bavlový. Takže můžete mu tam zaspamat hezký věci maximálně. Jo? A... Třeba se ho vyptat to, co bude mít za postavu, nebo takhle, co můžete zjistit nějaký informace od něj. To je tedy od nás zatím všechno. Těším se na vás v backstage za týden a myslím si, že se nás těšíme i všichni tenhle pátek v dalším dílu Krotitelé draků. Mějte se hezky. Učíme se. Čau. Díky. Ahoj, nazdar. Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme!
Chcete se dozvědět více zákulisí natáčení Krotitelů draků nebo D&D celkově? Mrkněte na náš nový pořad Backstage, který vysíláme na našem Twitch kanále. Povídáme si s vámi každé úterý od 19 hodin. Těšíme se na vás.